Dálnice z Prahy do Bratislavy. Jízda po ní trvá něco málo přes 3 hodiny. V silničním provozu má řadu předností, které motoristé dovedou ocenit a dokonale využít. Jaké však asi bylo překvapení mnoha řidičů, jedoucích po této dálnici, když nad střechami jejich aut najednou proplulo kovové tělo stíhacího letounu a v zápětí se s malým zpožděním ozvalo burácení reaktivního motoru. Jeden úsek dálnice se uzavřel a stal se načas letištěm. Letecká základna, letiště, letištní plocha, základní a záložní letiště, mateřská letiště, to všechno jsou pojmy umožňující jen jedno, vzlet a přistání letadel. Potřebujeme hodně metrů betonové plochy, dostatečně pevné, dlouhé a široké, aby na nich mohla současná bojová letadla přistávat a vzlétat. Máme sice taková letiště se vším potřebným, co k létání patří, ale budeme je mít v prvních a dalších hodinách ozbrojeného střetnutí? Ano i ne. Stálá letiště jsou poměrně snadno zranitelná. Pro velké rozměry i proto, že se dají těžko utajit. Přes určité možnosti letištního manévru v bojové činnosti letectva bude nutno v ozbrojeném střetnutí získat a využít další plochy vhodné pro vzlet a přistávání letadel, například dálnici. Dnes mohou na vhodných úsecích dálnice přistávat a vzlétat všechny typy letounů, které v současné době vojenské letectvo používá. Rychlé tempo budování dálniční sítě umožňuje využít tyto plochy pro zvýšení bojové pohotovosti a připravenosti vojenského letectva, pro obranu našeho státu a celého socialistického společenství. Vybraný úsek dálnice musí splňovat řadu požadavků, především musí být rovný a dostatečně dlouhý, s možností rozptylu a maskování letounů i ostatních prostředků. Než se z dálnice stane letiště, provedou zabezpečující útvary celou řadu opatření. Letištní prapor ručí za kvalitu vzletové a přistávací plochy. Z dálnice se odstraní všechny překážky, především svodidla a milníky, a celý povrch vozovky se opraví. Vzletová a přistávací plocha se důkladně zbaví všech nečistot, které by mohl motor nasát. Vniknutí nečistot do motoru ohrožuje bojeschopnost letounu. Na plochu se namalují všechna potřebná označení,
vytyčující například práh dráhy, a další signální znaky, umožňující orientaci pilota při vzletu, přistání a pojíždění. Za koncem vzletové a přistávací dráhy je v určité vzdálenosti vybudováno záchytné zařízení. V případě závady na technice nebo při pilotově chybě během přistání může nouzově zkrátit výběh letounu. Prapor radiotechnického zabezpečení instaluje na vybraném úseku dálnice všechny prostředky jako na stálém letišti. Systém letištních radiolokátorů, vzdálená a blízká přívodní radiová stanice, radiový zaměřovač a všechny světlotechnické prostředky. Dálniční úsek musí být připraven pro létání za stížených povětrnostních podmínek i pro létání v noci. Startové velitelské stanoviště je umístěno na nejvhodnějším místě s přehledem pro vzlety a přistání letounů. Probíhají poslední přípravy. Systém letištních radiolokátorů je už v provozu. Těsně před zahájením provozu je celá plocha vyčištěna všemi dostupnými prostředky. Dálnice je připravena. Podívejme se, sice jenom z vrtulníku, jak asi vidí pilot před přistáním vytyčenou plochu na zvoleném úseku dálnice. Řídící létání a dozorčí letovod vše překontrolovali. Povětrnostní podmínky vyhovují. Je možno zahájit letecký provoz. První roj letounů MiG-21 se zařazuje do okruhu. Po rozchodu nad středem dráhy jednotlivé letouny v určeném místě vysunují podvozek. Piloti provádějí všechny důležité úkony a přistávají podobně jako na stálém letišti rychlostí větší než 300 km v hodině. Pro zkrácení výběhu používají přistávací padáky.
Po přistání posledního letounu pojíždí celý roj na určenou provozní stojánku. Tady je očekávají technici letounů a technik roje. Jejich úkolem je navést každý letoun na určené místo a do správného směru. Je to nutné pro bezpečnost práce v průběhu přípravy letounu k opakovanému vzletu. Technický personál, potřebné prostředky a pomůcky, kontrolní a měřící technika jsou umístěny v úkrytech nebo zamaskovány v blízkosti provozní stojánky. Letouny jsou doplňovány palivem a znovu vyzbrojovány. Harmonogram činnosti je přísně dodržován. Skupina techniků a mechaniků, určená k provedení přípravy k opakovanému vzletu, je vyčleněna v počtu podle úkolů, které mají piloti plnit v následujícím letu. Technici i mechanici jsou zkušení. Dokáží připravit letouny v nejkratší době s minimálním počtem osob. Přijíždějí automobily se spouštěcím zařízením. Piloti nastupují do letounů. Motory jsou nahozeny, stojánka se vylidňuje. Zůstávají pouze technici letounů a technik roje, kteří zabezpečují vyjetí letounů na další vzlet.
Letouny jsou ještě naposled překontrolovány a Roy pojíždí na čáru předběžného a skutečného vzletu. Řídící létání povoluje vzlet. Stejně jako na hlavní stojánce, proběhla příprava k opakovanému vzletu u dalších dvou rojů MiG-21, které po přistání zůstaly v prostoru druhé stojánky na opačné straně dráhy. Protože vyhovuje směr a hlavně síla větru, vzletnou oba roje z druhého konce dráhy. Před létáním na dálnici byla přípravě pilotů i přípravě letecké techniky věnována mimořádná pozornost. Kus dálnice je jen letovou a přistávací dráhou bez možnosti pojíždění mimo ni. Pro osvojení potřebných návyků absolvovali proto piloti na stálém letišti velký počet přistání a vzletů na vymezených úzkých pásech. Získali i nutné znalosti o charakteristice dálničního úseku. První ukázce vzletů a přistání na dálnici byli přítomni nejvyšší představitelé našeho vojenského letectva a další hosté. Při ukázce byly předvedeny různé varianty výzbroje všech používaných letounů. Potom proběhlo letecko-taktické cvičení. Bylo zahájeno úderem na letiště vybudované na dálničním úseku. Úder provádějí stíhací bombardovací letouny, které představují protivníka. Letiště je bráněno ze vzduchu stíhací ochranou ze střehu a ze země pozemními prostředky letištního praporu protiletadlovými kanony. Boj se rozvíjí, stíhací obrana zasahuje a útočník je postupně odražen. Letiště může přijmout další letouny. Řídící létání s celou směnou překontroluje všechny zabezpečovací prostředky a povoluje přistání letounů třetí generace MiG-23. Thank you.
Rychlost příletu na přistání i přistání samotné ukazuje možnosti letounu. Rychlost je díky měnitelné šípovitosti křídel menší než u MiG-21, takže přistání je bezpečné i ve stížených podmínkách. Pro zkrácení výběhu i přes menší přistávací rychlost používají MiG-23 přistávací padáky. Po přistání posledního letounu se celý roj opět vrací na hlavní stojánku. Připraví se k opakovanému vzletu. Technici letounů navádějí piloty do bezpečnostního směru. Příprava k opakovanému vzletu má své zvláštnosti. Je použita jedna z nejmohutnějších variant výzbroje pro tento letoun. Maximální pumová zátěž a největší protizemní letecké řízené střely, které jsou v současné době ve výzbroji našeho vojenského letectva. Úkoly kladené v takovém případě na technický personál jsou mimořádně náročné. Může je splnit jen kvalitně vycvičený, připravený a sehraný kolektiv. Velitel roje provádí s piloty poletový rozbor a přípravu na další bojový úkol. Příprava k opakovanému vzletu proběhla přesně podle časového plánu. Letouny jsou doplněny palivem a všemi provozními hmotami. Jejich výzbroj umožňuje splnit jakýkoliv bojový úkol. Piloti hlásí veliteli roje svou připravenost i připravenost letounů. Motory jsou nahozeny, stojánka se uklidňuje. Zbývá vyvést letouny na vzletovou dráhu.
motory pracují v režimu plné forsáže. Tak náročný úkol, jakým je létání na dálnici, se dá při odpovědné přípravě pilotů, technického personálu, letecké techniky i vlastní vybrané plochy splnit úspěšně a bezpečně. Získané zkušenosti budou v příštích letech využity ke zkvalitnění metodiky výcviku létání na dalších možných úsecích dálnice. Dálnice osiřela, stane se opět sama sebou. Bude zkracovat vzdálenosti, bude pomáhat našemu hospodářství. V případě nutnosti však nad ní znovu zaburácí motory a kola podvozků zanechají stopy na jejím povrchu.